Ну, кабай сво специјалита. Квички, днеска се беа специјалита, е тоа толку умажен, а тоа сега тоа беа умажен. Так, тој каде ма се беа специјалита. Так, се равна, веќе сме тоа сима еко попучне, опите, едно и тројато, а и те там, буде, ај до ни руби, упе, пол литру, а сам пул, скоро пол литру. Дейте еще пул, але дейте там ще пол литру. Точка, му я чай? Там млеко, так můžu vzít pryč. Cukr. Musíte aspoň jednu oprasečku. Máte takhle, aspoň takhle to můžete dát. Je dna. Druhá. A když to nebylo celý, to tam zasypete. Tak, cukr. Zrovna si necháme vařit vodu. Dám, vezmu si tady pytlík čaje, tak, jo. Tak jo, počkejte, já si tady to rozdělám, čaj, dobrý, máme rozdělaný, takhle to dej, takhle to dát, je to toho líka, i tulka bude toho specialita, vážně, tady to otevřeme, a počkejte, tak, máme to toho studenou vodu, lepší to je z konvice, než. Určitě je to dobrý, než vaříte na to v porádku. Tak, stačí 1 litr a půl. Kolik máme? 1 litr a 2 skoro. Necháme to počítat takhle. Necháme si to ohřát. Počkejte, necháme si to ohřát. Necháme se ohřát. A já vám potom řeknu, až se to ohřeje. Bylo to dobrý? Je to dobrý. A nikdy do toho nic nedávejte navíc. Hlavně tu šťávu, hello. Budeš úplně za tu šťávu, od toho se tady to smíkne, takové ty bublinky, takovýhle, že by to jako voda a bylo tam k tomu mlíko. Tak potom uvidíte, co se stane. Jde o to vodu a mlíko. Uvidíte, co se stane. Nebo Coca-Cola versus mlíko, to se tam taky dá vidět. Tak. Tady. Dobrý. Když se to pálí, tak já mám to teďka potom střih, já mám teďka střihnu. Dobrá, tentokrát vaří. Minutu, je to jenom 5 minutový zásk. Jenom 10 minut uděláte, ale to. A co se to vaří? Pak, lidičky. A se to může vypnout? A to bude takhle stačit. Lidi, určitě to, co je dost horký. Tak, dáme do toho vodu úplně, aby to bylo až tam. Bude to horký, já vím, ale musíte to vydržet. Je to celý, má to být bílý, má to být bílý. No to vidíte, co jste brali, lžičkou cukr. No, je to, jasný cukr. Tak. Máma, to je taky ochutná, bylo to vynikající, ani do toho nedal ještě šťávu, vůbec žádný, ani džus. Jenom takhle, můžete dát celá med a je to dobrý prostě. Můžete tam dát je to, co chcete, ale kromě šťávy, co udělal bobinky. I Coca-Cola taky nedávejte. Raději. Upozorňuji, nemusel nic se dávejte prostě, můžete dát med. Dá se nějaký chleba. Na to, to je dobrá specialita. Počkej, je to rovný? Je to live, je to odvěr. Zvoneček, no. Tak, takhle to bude stačit. A musíte počkat 5 minut, aby to bylo to kolostehno, tak to dáme s tím nahoru. Ten cukr. To prděláš ještě byl, zase sebe. To je nahoře. Tak, a to nahoře. Nemusíme, to můžeme vyhodit potom do koše, teď máme ty do koše. Tak lidi, zkusíte si ochutnat? Tak já dělám koktejl takovej, dobrý čajíček. Energetický. Můžete tady plnotučný i polotučný. Můžete dát jakýkoliv mlíko. Ale ne třeba jahodový, to ne. To neberem. Jenom takový bílý. To je horký. Dobrý.
Je to Ještě si to ochutnat. Takže to přesně vypadá. Jo. Ano. Tam to jsme zvolili z kasové sluště, a my jsme to tak vyzkoušeli, a to bylo hodně špatný. Chutnali jsme to, to namícháme. Víčky, jestli tedy dají to taky náš nápad, to je, jmenuji se to, víte, jak jmenuji na 10, lukavé slovo, čaj. Takové lukavé slovo, čaj, můžete vyhledat, jak se, jak se dělá, vy jste to, aha, tak já ukazuju na YouTube, jak se dělá. Dejte si to, jen kupte, no, jen kupte cukr, mlíko, jen nějaké můžu být, to je jedno, jaké mlíko, prostě bílé, plnotučné, nebo polotučné. A musíte k tomu ještě mít sáček za čaj. Je to levný, cukr jsou jasno 20 korun, nebo nekolik. Mlíko taky 20, aspoň skoro 20. A čaj nějak 30. Ano, už to vyjde na skoro 100. A vydrží to aspoň jeden den, že bude mít velký hrnec. No, cukru bude mít hodně, litru, může za celý litr, že bude mít velký hrnec, takovýhle. Menší, takovéhle menší, můžete dát půl litru, nebo je skoro půl litru. Já jsem dal skoro půl litru, protože je to malý hrnec, to je jako moje ruka. Chápete to? A líčky, jestli to děláme, jak děláme naše svoje dezerty, dezerujeme nějaký další to podívaný, tak dejte like, dejte odběr. A kolik dáte lajku? Dejte 5 lajků pro další podobné video? Jo, moc. Moc, tak čau! Tak!